Ahoj přátelé, zdraví vás Regolou dalšího dílu z Arku a tentokrát to vypadá, že neopustíme vůbec bázi, protože se tady bude plodit a dneska mám v plánu plodit minimálně 3 druhy dinu a u dvou už mám položený vajíčka, protože tam jsou ty časy rozdílný, tak se to budu snažit srovnat tím, že udělám nějaký střih a pak připravený vajíčka, kdy už budou minutku do vylíhnutí, to znovu pustíme. A já ještě mezi tím ukážu i nějaký změny, které tu proběhly. Jsou si myslím zajímavý a případně tady možná ještě něco uděláme, nějakou stavební úpravu. Tak, minimálně ukážu první věc, co tu máme novinku. A to je tady to svítící modrý před námi. Tak když se na to podíváte, tak je to cryofridge. Takže kryolednice. A ta vlastně vám tady nabíjí jednotlivý ty články a vlastně můžete tam uchovat ty dyny. Jo? Takže semka dáváte ty dyny, je to přímo jenom tady na ty kryopody. Ano? Takže tímhle způsobem. Druhá věc, kterou jsem chtěl ukázat, je ta, co jsem vlastně minulé tady úplně zmrvil, protože jsem tady měl věci a řekl jsem, že to nejde. Ano, nejde to, protože jsem tady neměl zapnuto. Takže když dáme zapnout, kliknu na to, tak tady můžu, že můžu to rozbít. A už to valí, takže všechno, co potřebuju, tímhle způsobem tady krásně můžu rozložit a část věcí vlastně, kterou jsem na to použil, tak se mi vrátí, jo? Takže tímhle způsobem vlastně funguje tady ten průmyslový drtič, což jsem trošku minule podcenil a neřekl jsem přesně, protože jsem to v životě nevyzkoušel, ale to je moje blbost, s tím se nedá nic dělat. No, jo, tady máme další takovou novinku a to, že jsem si konečně vykraftil vlastně tady toho plecháče, kováče, no. To je ten původní. Protože tady tu tyrkysovou barvu tady používá Spike, tak si ho tady přebaril takhle svýho. A já mám ty takovou konzervovou zlatou tady, to je ten můj původní. No, a tady ten, to byl vlastně ten legendární recept 120, tak jsem si říkal, že bude mít legendární staty. A staty má úplně stejný jako všechno ostatní. Takže jediný, co se díváme si, jo, trošku tam přibylo, jediný, co je legendární, tady na těch vlastně enforcerech, tak legendární v tom receptu jenom to, že na to spotřebujete daleko víc materiálu, to je aspoň můj poznatek. Nic jiného jsem zatím kolem toho rozdílu v těch receptech nenašel. Takže pokud budete mít modrý recept za pár šupů prostě vyrobit, který bude level 130-150, tak si ho vyrobte. Je to lepší než legendární, kdy budete zhánět tisíce, ale tisíce materiálů a bude to úplně o ničem. No a další novinka, to jsem úplně byl přesvědčen, chlapci tady udělali strop. Sem přestěhovali vlastně Rexe, což je super, já jsem hledal venku, říkám, tyjo, co se stalo? Už jsem měl úplně strach, že nám se něco vlítlo, my jsme měli všechno na pasiv, což se nám občas stane, ale ne, podařilo se. A já myslím, že super. Kluci to tady udělali úplně perfektně. No a tady, tak na balkonku, vlastně tady, je, tady jsou ty menší dinové, takže jsem přemýšlel, že si sem dotáhnu ty alosaury, tak doufám, že mi kluci, když tak sem nic nedají, že bych je dal sem, tady, že bych si udělal rodinku alosaurů. A tady bych měl ještě nahoru takový výlez, protože já většinou parkuju, když jdu vlastně spát, já jsem tady někde nechal otevřený dveře, že jo, tak. Když jdu spát, tak parkuju tady nahoře na tom balkóně. A tak jsem si tady už dal dveře. A pokud to dneska spolu stihneme, tak bychom si tady udělali vlastně takovou jednu tuhle a nahoru bychom si dali schody. No ale co nás dneska čeká ještě, co budeme brýdit, tak jsou tady ty krasavci.
Ano, jak jsem říkal minule, chci odbrídit gači, takže já doufám, že jsem se správně podíval, že je brídit můžu. A zrovna jsou takový ti pěkně červení, takže to by mohlo jít fajnově. No a jdem na to, tak já je prvně písknu vlastně na mě zase. Ano, teď jsem nechtěl nasednout, dobře. Dáme tady povolit putování. Povolit putování. Tak, teď je odpískám, pojď sem, nikam neutíkej. Tak, a už by se měli potvory brídit. Co ty? Aha, za 6 hodin, no, tak to jsem zblbnul. Tak, čekaj, musíme písknout znova. Tak nic, máme tady víc gačů, tak já jenom přeletím. Tohle bych si ale vzal, toho bych chtěl pářit. A tebe teda dáme chování, vypnout putování. Odpískám tě, pojď. Pojď. Ty zaparkuješ zpátky. Dobře, tak to takhle odvedeme, pojď. Hezky. Tak. A gače tady pěkně zaparkujeme. Tak. No, o, počkej, já jsem se tady trošku zablokl. Tak. Já nevím, jestli turma gače projde, takže si uděláme, otevřeme dveře tady. Pojď, holka. Chlapče, teda. Jdeme ti najít nějakou holku. Trošku si tady proběhneme. Tak, vlčí hlídka. Funguje perfektně. A už se nám vystává, že se nám tady bloknou někde do noh dinu a sami se... Pojď sem, do čeho jsem se blokl? A tohle mě na té hře sejří. Prostě půl kilometru od mamuta a bloknu se mu do klu. Tak. Asi měl to i pod mostem a měl bych v klidu tady obíhat. No šup. Tak vidím, že se tady staví pravděpodobně místo pro gači. Op. Počkej, já chci, abys tam zůstal, ale... Ockem, počkej. Musíme to... vypnout putování, tak. A ty seš samec a ty seš samice a můžeš, ale nemáš sedlo. Tak pojď. Musíš to zvládnout takhle. No. Super, já myslím, že to dáme. Co, děcka? Chování povolit, tak teďka je odpískrem. Jeden, druhý a jedem. Kam jdeš? Počkej, kam jde? Ti vůbec nereaguju na pískání. Tak to ne. Pojď sem. Jak to, že nereagují na pískání? No, jak to uděláme ještě asi, ale já zkusím, měli by.
Ne? No, dobře. Tak ještě jednou. Tak je odpísknem. Počkej, stůjte. Tak to ne. Takže. Chování, vypnout putování. Vypnout putování. Takže vývojáři nám zase ukázali, jak umí krásně fungovat. A vše je úplně v naprostém pořádku. S tímhle mě vždycky dokážou tady naštvat. Tak musíme to teda proběhnout. Já myslím, že jsem to měl tady někde. No, ještě vlak mi tady bude zavazet. Tak, tady máme tu hůlku. Tak, zvednout. A ještě jsme se napili, no výborně. Tak to má být. A šup. A teď mi děcka neutečete. Protože si Leglo pro vás připravil tady tu vychytávku. Tak, jdeme. Tak, mezi ně. Má ještě moc velký. Jsou v tom? Oba? Ale paráda. Ještě ne trošku venku, ale uvidíme. Jo, nevyleze, super. Tak. No a můžu ho tady skotačit. Parádička. Takhle se mi to líbí. Tak jsme na 18%, 19%. No super, tak necháme jim tady trošku prostoru. Nebudeme je tady nějak prudit moc. A uvidíme, jak to půjde. A už to za chvíličku bude. No jinak v minulém díle jsem vlastně byl ukázat ty rexy, tam vzadu to bylo někde, ty alfa rexy, tech alfa rexy, ještě k tomu korupnutý, jak na ně a co z nich padá tady na našem serveru. A musím teda říct, že jsem tam byl s Allosaurem, kterýho jsem expil, abych jsme ho potom vzali na drop. A jenom jsem to vypnul, objevil se ještě jeden Rex, tak jsem si říkal, uděláme si obrázek, trošku selfiečko. No a ta potvora nechtěla zůstat stát, takže mi zežral Allosaura. No, on ten Allosaurus byl už docela načatej a tentokrát to nepřežil, takže fakt to bylo o jedno kousnutí, ale pošel. No, nedá se nic dělat, není to taková škoda. Už mám novýho a povedl se, protože se mi líbí jak statama, tím, že je to samička, tak dostal novou mutaci na barvu. Jak to vypadá s váma tady? No, super. Tak, pojď sem. Vypnout putování, tobě taky. Očkej, já to tady nechci. Očkej, stůj. Kde to zase je tady? Chování, vypnout putování. Tak, tohle já si vezmu k sobě. Ne. Hop, to už nebudem potřebovat. Na tebe tady písknem. Pojď. No pojď ještě kousek.
No, dobře, tak zůstaň tady. Na krmítku dosáhne. A 2 hodiny. Wow. No, tak to teda nevím, jestli se nám podaří vydržet. Snad jo. Tak, já tady mám 15 minutek. Dobrá, dobrá. Přemýšlím teďka jenom, jak to udělat. Protože máme 2 hodinky do toho, než se nám narodí gača. A já tam mám na vajíčkách nějakých, si myslím, 10 minutek, takže to budu muset jít sebrat ty vajíca a na ty 2 hodinky schovat. Tak to je zaparkujem. Pojď. Kde máme orlíka? Baltazare. Takže tady to ještě teda prolítneme. Jo, tady jsem vám chtěl ukázat. Co tu máme? Takže máme fialovou. A tady spodek má pistáciový. A teď na to nesvítí sluníčko, sakra. Jak se otočí tak? Takhle je to lepší. Takže tady ta pistácie, to je vlastně nový přírůstek a v tuhle chviličku to bude jako chovná samička. Už jenom tím levelem měla level oproti vlastně tam 210, 207 nebo kolik měli, tak už jenom tím levelem měla 227, takže super. A staty má vlastně, přidal jsem 3 levely, 3 levely jsem přidal, všechno sem a má teďka 370 a vlastně po breedu, jo, a po imprintu. Takže myslím si, že paráda. Tak sem dáme ještě a máme na 400. Pistácie suprovka. A pěkně nám zařve tady. Umím řevat taky tady? Shiftem, kontrolem, ne? A myslím, že by to nějak mělo jít, ale... Zaparkujem. A musíme chviličku počkat, než se propadneme dolů. Tak. Přes ty ocasy. No a poletíme se pojat na ty vajíčka. Tak já jsem tady, jak vidíte, Allosaurus už se mi vylíhl. Jak jeden, tak druhý. Op. A nějak se mi tady blokli nahoru. No, nedá se nic dělat, takže máme Allosaury. A tady máme ještě jedno vajíčko. Pojďte za mnou, pojďte, děcka. Šup, šup, já nemám pro vás připravený žádný maso, takže to bude trošku složitější, ale jdeme, honem. Vyhodíme si je semka ven. Pak se koukneme, jestli to přežijou nebo ne. Tak jedno odpískneme. Druhý odpískneme. Aha, oni mají zase to. Vypnout putování. Já zůstaňte stát. Tak. Jo, já bych měl mít si... Tohle, tak jsem tady dával maso minule do ledničky. Třeba to ještě nějaký bude. Super. Takže nějaký maso máme. A máme tady, já jim to prvně dám teda masíčko, ať mají, pojď. Já jsem si celou dobu sem přiletěl a říkám si, co to tady sakra dupe? To je dupání, jako říkám, jestli jak jsem pískal dole v blbě na ty gače, tak jestli jsem náhodou se neupískl a nemám tady vlastně něco na tohle, na to, aby mě následovalo. Ale ne, obletěl jsem to tady, nahoře jsem se byl podívat a nic. A pak si říkám, a sakra. Alo, samozřejmě, no. Takže takhle to s nima je. A jdem se teda mrknout, jestli vůbec má cenu, je tohle. Tohle je teda fakt. Pojď, tebe ještě si tady otočíme. Pojď sem. No, jsem mu to mohl změnit trošičku. Tak, počkej, tady, takhle.
Hop a stojí. Na to je bude hezky vidět. No jako to je hnědulín, hnědák, prostě čokoláda. A černý spodek. 296 poškození. No nic moc. Tenhle jako fakt jediný, co má, tak má mutace. Zase má 4, ale já nevím. 208 level. Tenhle se podařil, se vsadím. A má přesně to, co jsem chtěl. Jenomže jsem chtěl, aby měl fialový tady ten vršek a oranžovej, protože to by bylo fajn. Pistáciovej, tohle, no, kouknem. 314, takže to zdědil, to je super. Rychlost, 90, nevadí. Ale já myslím, že ty zůstaneš, chlapče. Doufám, že to samec, ano, super. A tohle je taky samec, čokoládový hnědák. Takže, přátelé, nedá se nic dělat, ale já to tady nechci mít nějak prostě předbustěný potvůrkama, který nechci. Už tam takový mám, takže nebudeme to přehánět a asi se ho prostě normálně zbavíme. Takže sorry, kámo, i když jsou Vánoce a čokoláda jako teďka bude hodně papána doma všude u diváků, tak dneska, kdo nechcete, zavřete oči, protože teďka jdeme na způsob Hryotruly mu useknout hlavu. Tak. Na dvě rany nedá se nic dělat. Je to tady. Bohužel museli jsme ho prostě dát dolů. Ale máme tady tu, nebo tohodle krasavce. Super, fakt mám z něho radost. Parádička. Tak mu dám, naládujeme trošku masa ještě. Ty z toho mláděte, dívejte se, kolik tam bylo tady toho. No, blázinec. Tak, jo, já to teda zavřu, tady si dáme takhle, ukažte. Čupneme, no, parádička. Super. Tak jo, uvidíme, počkáme na další, mládě. No, myslím si, že je na čase se podívat na vajíčko dovnitř. Pardon, jsem se si odkašlal. Bohužel trošičku jsem nachlazený, ale to už tady v tom, tady nám to učí. 26 vteřin, no super, jsme přišli akorát. A je to teda vejce Dimetrodona. Tak uvidíme, jak mu to půjde. U tohohle vejce asi to není o tom, že bych ho potřeboval, ale chtěl jsem si ho vyzkoušet, kdyby to byla samička, třeba jsme měli větší šanci na vajíčko. Tak, kde jsi, kámo? Trošku pod texturou, tak tě ujmem se. Pojď, vyvedem tě ven. Tak já tady jsem zatím mohl vymyslet nějaký jméno, že jo? Počkáme, až nám vyleze mládě ven. Doufám, že se nám nějak nebugl. A rychlost. A ti dám radši nějaký maso. Aha, teď nemám žádný. Tak vezmem. Počkej, nemotej se tady takhle za mnou, kde jsi? On není vůbec vidět. Tak aspoň trošku ať má a počkáme na něj venku. Tak, schováme si tady ty nadpisy všecky, ať to vidíme. Už valí, on není vidět vůbec, jak je to malý, dívejte se na to. No pojď. Mohl by si trošku rychleji, kámo. Jejda. Ještě kousek.
Myslím, že to je ono. Počkej, počkej, abys na... Jo, musím zapnout tohle. Abys nám tady nezačal chodit. Shop, chování, vypnout putování. Tak, jdeme se kouknout, co teda tady máme. To je strašidlo, tyjo. No. Staty. Nádhera. Nevím, do čeho jim vůbec mám dávat potom levely, ale já myslím, že parádička, už se mu dá 15 masa, tak doufám, že to půjde s ním hodně rychle. Tak a už nám zbývá poslední, už nám zbývá jenom gacha, ale to ještě chviličku bude trvat. Takže počkáme tady u těch dvou a příšerek na to, než se dostaví poslední přírůstek. Tak doufám, že jsme to stihli akorát. Tak, já jsem tady ještě něco vyráběl, jak jsem si říkal, přijdu a pustíme to přesně, kdy budeme potřebovat a 3 vteřinky předtím, než se to mělo narodit. Tak je to tady. Máme tady prcka gaču. A je to samec. A podíváme se, co umí. Takže produkce. Třísky, kámen, vlákno, bílá perla, plyn, obsidián. No, tak uvidíme. Uvidíme, jestli se to bude líbit klukům. Já asi tady teďka odvedu. A nebo spíš... Teď si tady vezmeme, tady takhle. Šup. Malém. A... Opla, vyskočíme tady trošku. A hodím si u ostatním tady, co líhnu. A ještě potřebuji totiž nějaký vlákno. Nevím, jestli to bude stačit. Tak, podíváme se a potřebuji si tady vyrobit žebřík. A možná dva. Uvidíme. Tak, to zatím bude stačit. Takže my si tady gaču položíme. No, já tady mám vlastně tady toho Alosaura, pojmenoval jsem ho Vasar a zapomněl jsem, jo, on je tady někde, ten Dimetrodon. Tak doufám, že půjde za mnou, že se tady neblokl. Pojď, kámo. Ty jsi zablokovaný, že? Ach jo. Tak ho musíme tady odblokovat. Ježíš, ještě ty vlci tady ho travují. Ne, oni nemůžou jít někam jinam. Tady. Tak, počkej. Tohle já tam zajdu zpátky. Hop. A on dojde za nama. To nebude problém. Teďka, jak je volno. Tak dojde za náma, vyhodíme si tady tu gaču. Najdeme, kde jsem nechal orla. Asi vevnitř, myslím. A tak, tady máme gaču. Tak ho tady vyhodíme. Hopla. Tak. A uvidíme, co bude papat. Zase bobule. Jo, vypadá, že jí bobule. A zkusíme si jí i šutr. Tak já se mezi tím skočím teda napít. Ježíš. Ocas. Tady to blokování do těch ocasů a tady těch věcí, když jdete kolem vlastně, tak to mohli vyřešit trošičku jinak. Ale nedá se nic dělat. Tak. Vidíme tam i bobule a vypadá, že bude spíš ze začátku chroustat hodně bobulí. Tak. Já si teda zaběhnu. Počkej, kde seš? Jo, valí. Valí. A ještě počkáme teda tady u gači.
Tady ten mě zlobí. Pojď. Že takhle chodí ve vzduchu. Zkusíme takhle s tím projít, pojď. Jak mu to vždycky trvá, než se rozběhne. Tak, vidíte, ten už je pěkně tady nad tím. Pojď, ty potřebuju tě takhle ale otočit. Kámo, tak, tady už si myslím, že se mohl takhle otočit. No, šikula. Tak, kdyme to dodáváme tady. A ještě teda tu gaču, tady dáme... Po voliputování jsme vypli, tak to jsem asi byl tak dobrý, že jsem to vypnul. A sedl i šutr, už. Tak parádička, pojď. Jo, počkej, musíme na tebe písknout. Dobře. Dáme ti tady nízký. No pojď. Asi sedne. Ako. Nic no, tak se prostě nažerem. Tak pojď. Bylo super, kdyby z nich prali malý krystálky ještě. No, konečně. Já potřeba se tady chlapče otočil, tak. No, ještě kousek, pojď. Tak. Super. Takže tohle, přátelé, tohle je náš dnešní přírůstek. Máme tady gaču, dimetrodona a alosaura. Já myslím, že nádhera. Co říkáte? Líbí se mi hlavně ten alosaurus, ten fakt takhle v tom světle, tady v tomhle je parádní. Jo, já si udělám obrázek. Tak máme to i focené. A super. Zvedneme se, já jdu pro toho orla a uděláme poslední věc, co jsem tady chtěl, než přiletí, než přijdou teda, ne, ne přiletí. Než, tady to vylítání, já se vždycky, ale vždycky se netrefím do dveří. Tak pojď. No já jsem si asi tady těch spotků, ale vyrobil docela málo. Tak uvidíme. Máme tady vlastně tady ty. No, fakt jich mám málo. Takže bych to tady udělal na druhou stranu. Tady bych to udělal. Tady bych zkusil dát, já mám tady tenhle, vidíte. A on mi... Tam ten kamenný strop nechá. A to by mohlo vyjít perfektně tady s tím žebříkem. Pojď sem, tady na tu stranu to chci. Paráda. Já myslím, že úplně super. Tak. Líp jsem si to přát nemohl. Já to tady potom dodělám. Tady to udělám tak, že vlastně to udělám takhle do konce. A
pak si popřemýšlím, jestli to ještě o jeden rozšířím, aby to bylo jako takhle k těm dveřím a dám tam zase zábradlí. Prvně jsem přemýšlel, že bych udělal takovou kůkaní prosklenou, ale asi tam dám zábradlí a vlastně tady dám ještě takhle asi dveře na povrchu a tady můžu takhle mezi alosaury a ostatní deny, co jsou takhle nahoře, takže budu moc spávat tady na tom svým. Tak hodíme sem toho alosaura, ten má i sedlo a toho už tady takhle krásně i zaparkujeme. Tak. Dobře přátelé, a to je asi dneska vše. Já myslím, že to, co jsem chtěl, to se podařilo. Mám z toho velkou radost. Tady vždycky stojím, takhle se rozhlížím. Vidíte, jak se nám tady kluci včera dělali mamuty, gači dělali další sovy a dělali toho docela hodně, takže všechno se myslím podařilo, daří se nám tady rozrůstat. Tam nám vyrůstla další část bejsky a ještě se pak příště podíváme na zdestrovou část, kterou tam vzadu na letišti vlastně si staví zdestr. No a tady já se teda s váma rozloučím, takže mějte se moc hezky a uvidíme se, pojďme, tak tady pěkně z balkónu prezidentského, uvidíme se příště, tak zatím ahoj.